Then I would cry. OK, tak já jsem teď tady byl skákat tady na takovém fotbalovém hřišti. Myslím, že už mi to jde, ty fliky, a jde mi i rundat back a layout back. No a teďkom jsme tady u sestry, vlastně jsme za ní přijeli. Ona je teďkom na 14. den na táboře, takže na takový návštěvní den. A za chvilku pojedeme ještě skákat do lomu, si víte, tak ze skal a tak. Takže vám to tam natočím celé. OK, takže se uvidíme tam, takže zatím čus. OK, takže už jsme sem dojeli a ta voda je úplně čistá, takže vám tam natočím určitě nějaký záběr. Černý gadžin. To je hustý! A bolí se nohy. OK, takže my jsme teď už přijeli domů a teďka jdu stříhat první část z toho vlogu a zítra se ještě uvidíme, protože zítra jdu do nové gymnastické tělocvičny. Si tam něco zaskákat, zkusím rondat back 360 a prostě nějaké takové kravinky. OK, takže se přesuneme do zítřka, takže 3, 2, 1. Soused tady furt musí něco vrtat. OK, já jsem včera do půlnoci stříhal první část tohohle z toho vlogu a teďkom je 8:23. Já tady jdu dostříhat tohle, protože se nudím, pak si jasně něco zahraju a potom půjdem do gymky, do gymnastické tělocvičny. OK, takže si uvidíme. OK, já teďka už jdu do té tělocvičny, ale jsem naštvaný, protože mě začal bolet úplně nehorázně právě teď.
OK, takže já jsem teď došel domů a chtěl bych ten vlog už ukončit, protože je to strašně dlouhé, takže doufám, že se vám ten vlog líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a na vás budu těšit do dalšího videa, takže zatím čus.